Takže zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího vlogu. Snad mě slyší, nebo jak fouká vítr. Já se pokusím zalézt co nejdál do lesa to půjde a tam vám řeknu prostě nějaký blok. No tady už je to uklidněný ten vítr. Takže mám tu docela pěkný setup, který mám pak natočím. Na tom stativu docela pěkný vlogovací stativ. Mám tu k tomu powerbanku a mobil na vlogování. A vy to vidíte úplně, snad nevidíte žádný kabely, vezl jsem po Sheffield už. No, takže kabel je takhle pod tím, banka na druhém přichytávacím stativu a mobil normálně na stativu to na té trojnožce. Takže je to docela pecka. Já vám to vlastně můžu ukázat asi hned teďko. Abyste to viděli, abyste to pak nezapomněli, tak já to tady nějak odpojím jiny. Tak, tohle odpojím. A tak. Takhle je ta trojnožka zavřená. Takhle stativ, takhle ta hlavice. Tady takhle je mobil na tomhle. Tady je druhý stejný stativ, jako je tohle, tak tady je ještě jeden ten nástavec. A na tom je powerbanka. OK, a z toho vede kabel do mobilu. Takže se to přitom krásně nabíjí a nespadne to. Drží to fakt pevně. Hej lidi, já absolutně nevím, co je za den, co je za datum, protože nemám absolutně pojem žádný o čase. A prostě mám pocit, že je úterý nebo pondělí nebo něco takového. Ale tenhle vlog vám vyjde ve čtvrtek, takže úterý. Dneska jsem točil video na zítřek na hlavní kanál. Jo, takže dneska je úterý, super. Takže dneska je úterý a tenhle vlog vám vyjde ve čtvrtek. Což musí 100%. A v pátek by měl být taky nějaký vlog. Ale to bych se už chtěl někam podívat. Kdyby jenom tak v lese, abyste prostě věděli, zase nějaký vlog, nějaký informace, nějaký novinky, prostě co se odehrálo. Já tady vypadá, že tady mluvím úvod. Hej, tam je nějaký člověk, já to vypnu chvíli, OK? OK, ten člověk tady sbírá borůvky. A tam je další člověk, já jsem to vysedl. Prostě vlogujeme dál a sedem na to. No a hej, ty pičo, ty borůvky. No a to není pointa tohle vlogu. Já si zajdu hlubuš do lesa a řeknu vám takový jakože menší příběh o tom, co se stalo. No a my jsme dělali tu pergolu, ne, v pohodě. Tady na tom místě se natáčel hodně videí, ale to je jedno. Prostě jsme dělali v pergolu a táta tam přemontovával nějaký planky. A vrtal si tam díru a jeho bratr, můj strejda, k němu přišel a táta měl jakože venku břicho, protože jak byl natažený, tak měl venku břicho, ne? A ten jeho brácha ho podrval na břichu. Táta se nasral, pustil to prkno. A na toho strejdu začal mlátit vrtačkou, vole, začal prostě mlátit vrtačkou toho strejdu, vole. Prostě měl takhle v ruce vrtačku a začal mlátit tou vrtačkou do té ruky. No a pak říká ten strejda, to by se nelíbilo, vole, že jsem ti podrbal na bříšku. Takže ty vole, tohle bylo docela zabitý. Já jsem tam chtěl smíchy z tohohle. No a potom v ten večer jsme asi grillovali, to OK. No a vyklízeli jsme takovou starou jakože nějaký sklad prostě, ale věcí jakože ne jídla takhle, ale prostě nějakých nářadí a takový pičoviny. No takže to jsme vyklízeli a já jsem tam našel prostě propan třeba, flašku, ten, víš co, prchovku. Pak jsem tam našel prostě nějaký repelenty z 96. pak nějaký, co tam bylo, prostě natlakovaný nádoby strašně moc. Leštička na bod, leštění na bod, prostě ve flaškách. Pixlách a bylo to v plechovkách, nebo jak se tomu říká. No a bylo to natlakované jako prase. Tak říkám, ty jak si s tím chvíli to. Tak jsem vzal zapík a normálně jsem dělal jakože oheň, velký, ne. No a pak jsem říkal, ty jako to nám asi jen tak nebouhne. Jak jsem zapálil celou tu flašku, polil jsem nějakým tím jedným, jsem na to nastříkal, on to začalo hořet, ale hořel jenom to okolo, prostě ten. Ale ta flaška nehořela, tak jsem říkal, pičo, musíme to prostě nějak udělat. A babi, vole, ta má prostě takový kolečko, co je, vole, prostě nepoužitý železný kolečko. Tak já jsem do něj dal nějaký noviny, nějaký karton, nějaký dřevo. Zapálil jsem to, pol jsem to jedným tím sprejem, to hořelo. A hodil jsem ho do toho ten sprej, ne? Ta nádobka je pod tlakem, takže to bouchne. A poprvé jsem říkal, no, poprvé jsem tam hodil ten repelent z toho 96. No a hodil jsem ho tam, ten repelent, unikal ten vzduch, udělal to takové jakože oheň okolo. Ale nebouchlo to, tak jsem říkal, no tak já přijdu k tomu. Už byl vyhaslý ten oheň, říkám, tak by to nemělo nic udělat. Přišel jsem k tomu, rozpálil jsem znova ten oheň.
položil jsem do toho a položil jsem to prostě do toho, no a najednou jsem jakože jsem couval, já jsem to chtěl vidět, abych couval, tak jsem couval, odsouval jsem nějaký metr a půl a najednou mrdá jako svině, bouchlo to, všude oheň, protože to udělal takovou ohnivou kouli, jakože ohnivýho hřiba, nebo jak se tomu říká, atomový hřib, no tohle to udělalo a říkám, ty pičo, to je efekt, kámo, tak říkám, ale tohle už nebylo natlakovaný moc, to udělalo jenom prostě oheň okolo a trošku menší ránu. No tak jsem pak vzal jednu, ten natlakovanou tu plnou a dal jsem ji tam celou, ty vole. To bylo během minuty a to mám dokonce i natočený, ale klepe se to jako píča. A jako je tam něco vidět, ale já jsem v tom zrovna jsem to držel za takovým plutkem a byl jsem to nevím, 10 metrů dejme tomu. A zrovna v tu dobu, jak jsem se kouknul někam jinam a trošku jsem s tím zatřas, tak ono to bouchlo. A tak jsem nenatočil to, ale stejně vám to jsem potom dám. A to byla mrda, to bylo takový okolo, tyve, mrda jako svině. Pak začalo okolo hřet ty strany, jak jsem to uhasil, nebo v pohodě. Ale jinak to rány byly slušný, no. No nic, můžete se na to kouknout a můžete se k tomu kouknout i na takový sestřih. Lidi, už teď chodí hrozně lidí, já to asi pomalu zapíchnu, hlavně jsem takový ospalý, možná, že to na mě bylo i znát. Ne ospalý, já jsem spíš rozespalý, protože jsem spal 12 hodin, což je skoro, no což je půlka dne. A jako 12 hodin, to už se potom rozespali jako svině. 8-10 je taková optimálka, ale tvé 12, to je hrozně moc, já jsem, nevím. Já jsem prostě chtěl spát tak 10, no. A najednou z toho bylo ve 12, takže je to v prdeli. No nic lidi, tady chodí strašně lidí, všichni tu sbírají borůvky, houby, píčoviny. Tak já se vám rozloučím, pokud se vám tento vlog líbil, ohnete video lajkem, já se vám rozloučím a u příštího vlogu, čauko.